Takže lidi, v dnešním videu budu kámo takhle kreslit loga, jestli to bude super, tak jdeme na to lidi, aby si viděli moje IQ, kámo, jsem nejlepší člověk na světě, to víte už a jdeme na to kámo. Takže tady minutička fany, to sranda, jo, je to nejlepší sranda. Ok, McDonald's logo, kámo, to je takový to kámo, M-ko, ne kámo, to je Among Us logo, kámo, takový to, oni skopírovali Among Us logo, ok, vypadá to zatím nádherně, musíme ho vybarvit. Jestli, tady to je přesný McDonald's logo, to bude každý den svačím. Tady to je real McDonald's logo, to co jsem nakreslil já je real, tady to je fake. A nebo aspoň to moje vypadá líp. Ok, Nike, to je co je to, já si musím kouknout kolem sebe. Podle mě to je nějaká noha nebo něco. Tak, nakreslíme nohu. Tak to je noha. Tady to je noha. Yes. Yes. Takže kámo, úplně stejný, žádný rozdíl, já jsem nejlepší, že jo, Apple, to je, já nevím, jak se kreslí hrušky, takhle, ne, a teďka ty spirály, jak to má ta hruška, že jo, počkej, není tady to, lidi, tady to je, myslíte, dobře, tady to je to kámo logo, tady to podle mě vyhrává, ještě tomu musím dát můj kredit, nějak mi to někdo skopíruje. Tak, lidi, jdeme na to. Žádný rozdíl. Ok, Starbucks, to jsem vlastně já, ne? Tam není nějaký... Tady je hlava... Teď je břicho. Mě prostě skopírovali, takhle já vypadám v reálu, ale to nevadí, jako... Aspoň někde jsem, no. Tak, teď je to káva, yes, lidi, takže úplně stejný kámo. Tady to se vsázím, že když vyjdete ze svýho domu, tak tam vidíte šup a tady to má to logo. Yes. Kámo, úplně stejný, že já jsem nejlepší lidi. Amazon, tam já kupuju každý den, kámo. Tak, Amazon. A ještě jedna 3 koruna, jako nad mým logem, že jo? Úplně stejný, Pepsi, nic jinýho nepiju než Pepsi, takže to bude lehký. Tak, a teďka tady Pepsi, Pepko. Tak, jasně, teď je Pepsi, kámo, žádný rozdíl. Twitter kámo, to je easy, to je tak, a tohle, tady, kámo, what the hell, tady to je scam, nový Twitter má X, ok, Snapchat, musím se kouknout do překladače, podle mě to pomůže, překladač, Snap, přes, to bude cvakátko. Ok, tady to bude, tady jasně lidi, tady to je. Ok, zkusím se to napodobit, to bude tak, 3D to uděláme lidi. Tak, to je střecha. Yes, a tady tak to bude ty věci, co stříhají, já nevím jako, jak to funguje, protože já neexistuju, já nejsem živej v živočích. Já jsem je zapomněl vtáhnout. Tak lidi, je to úplně stejný, kámo. Vy mě kopíroval krát, kámo, tady to. Na to bych jsem já. Je úplně to stejný. Google.
Co je Google vůbec? Já nevím ani, co je Google. To bude Google. To nevím, no, lidi tam, jak to mám udělat, já nevím, co je Google. To bude asi nějaký Ferdam Ravenec, lidi, teď je Ferdam Ravenec. Google je nějaký Ferdam Ravenec podle mě, takže my uděláme takhle. Ravence, všechny jiný barvy, takže teď nás asi udělat oči. A teď máme udělat teda cože, Google k nám úplně stejný, žádný rozdíl, jenže tady to je vážka a tady to je text. Android logo, to je Android lidi, to je podle mě jakože nějaký traktor. OK, lidi, tak uděláme traktor, yes, lidi, já řídím traktor, takže tady to je pro mě easy, boom, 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 to jsem pyšnej, batal, kámo, tady to vypadá úplně stejně, lidi, Spotify, co bude Spotify, já nevím, co je Spotify bude, je to hudba, počkej, tak tam nakreslím nějaký oblíbenýho rapera, takže Fiziho. Tak, tady je Fizi lidi, tady je Fizi lidi, žádný rozdíl, tak čau lidi, je tady to Fizi.